Já zapínám video. Teď se tady něco, ale zvuk nějaký, to možná někdo dělá. No, teď jo, on má nějaký zapnutý zvuk, já mute all. Ne, já mám možná pořád zapnutý totiž ten, já mám možná zapnutý pořád to video, jo, teď by to už mělo být lepší asi. Tak, ona ta ukázka není nezajímavá, jo, protože co se tam jako prezentuje, jednak jako, my jsme o tom mluvili minule, že jo, že prostě jako by ten neustálý zájem o náboženství, který z hlediska toho pragmatismu jde, je, že to, co se jako typicky přičítá, jako ty vedlejší efekty, prostě války a tak dále, prostě James a spol. Odvysvětlí tím, že to je jaká lidská prostě podmínka, že jo, a že náboženství má nějakou sociální funkci. No tady v tom videu fakticky, nejenom, že je to tam zužitkovaný v nějakým jako relativně velkým kontextu, i teda vůči těm kritikům, jako je Dawkins, že jo, který prostě říkají, že je to jako naprosto iracionální, se musíme nad sebou zamyslet a odstraníme to. Takže ta idea, že jako v budoucnu mezi sebou zápasí jako tři racionalistické skupiny o to, kdo je z nich racionalističtější, jako není irrelevantní v tomhle smyslu. Ale ono to reprezentuje vlastně i něco, čemu se říká fideismus. Že jo? To je fakticky jako představa o tom, že náboženství je významný. Akorát, že Bůh neexistuje, teda, jako, jo? Ale fakticky jakoby, je významný, protože má nějakou významnou společenskou funkci. Že ta víra konstituuje už sama nějakou hodnotu. Ten fideismus to byla relativně rozšířená, řekněme, to je taky nějaký label pro něco, ale v 19. století je to relativně rozšířený žánr. William James je prostě typický fideista, on nebyl věřící, že to jako celkem i jako přiznává, to samý později z Wittgenstein, že to jako prostě, oni jeví jakýsi prostě jako sklony k tomuto vlastně tu zkušenost jakoby brát vážně, respektive ji jako tematizují velmi často. Wittgenstein má taky vlastně na přednášky o náboženství, kdy vlastně srovnává tu vědecký přístup s tím náboženským v tom, že vědu zajímají vždycky jednotliviny, prostě jako jestli šutr letí tamhle, nebo jednotlivý věci, které můžou být taky jinak a nic v našem životě se nezmění. Samozřejmě, když spadne meteor, tak se v něm něco změní, ale jako způsobem, který dobře, je to extrém nějaký kontingentní události. A náboženství jako něco, co jako ovlivňuje celý náš život, v tom smyslu, že prostě když my na to přistoupíme, tak to není záležitost nějakého faktu. Jako, takže ta snaha prostě říkat, jako podívejte se, to náboženství je blbost, že jo, nic to nepotvrzuje, jo, jako viděli jste nějaký zázrak někdy, že jo, a tak. Tak tohle to jsou úplně irrelevantní vlastně námitky, jo, to, že jo, v Anglii zvlášť teda, tam prostě jednu dobu tam jezdili autobusy, že jo, s těma nápisama, že věda ukázala, že náboženství je jako velmi nepravděpodobné, nebo jako, že Bůh velmi nepravděpodobně existuje, tak jděte a užívejte si života. To je, jestliž takhle říká, tam taky můžu jezdit autobusy s tím, že se zjistilo, že neexistuje paní Buváriová, jako jo, že to není prostě jako nějaký objev, to jako mohli tušit, že to není míněno takhle, jako nebo číslo pí neexistuje, no jako v nějakém ohledu ne, no, tak jako pokud bych prostě přistupoval k hodinám matematiky, že bych jim říkal, vy tady pořád říkáte nějaký existenční výroky a to je úplná blbost, tak jako mě asi vyhoděj, že jo, takže je otázka, proč by to neměla udělat ta, proč by to neměl udělat ten náboženský diskurs, že jo, jako jo, tak a v tomhle hledu je to vlastně zajímavý, no. Fideismus samozřejmě jako, když už je to doktrína, tak ten samozřejmě byl taky na seznamu těch zakázaných doktrín, že, který Vatikán ještě tehdy jako vydával, takže to jako mělo obou stranu věc. On se tam vlastně ocitl pragmatismus, takže Bertrand Russell škodolibě, známý ateista škodolibě poznamenává, že aspoň s něčím se s papežem shodne celkem. Takže jako, že je to nějaká debata, která je relevantní, ale ten sociální aspekt toho náboženství, jako něčeho, co má vlastně významnou potom pragmatickou funkci i v tomhle ohledu, to je něco nejzajímavé na prvním Jamese, který je přece jen jako staršího trochu data, tam prostě v Americe náboženství, víte, že do dneška, když moderní ateisté říkají, že prostě už náboženství je trochu jako přežitek a v demokraciích už se to jako odstranilo, jak bohužel zapomínají na tu největší, což jsou Spojené státy, jako ta jim v tom úplně ještě úplně neštimuje, ale třeba se časem jako taky doberou k nějakému výsledku. Takže William James je staršího data, že jo? Takže pro něj to náboženství ještě byla přirozená součást nějakého života. John Dewey například už jako je fakticky velmi nereligiózní, ale pořád to náboženství uvažuje jakožto jako nějaký sociologický fenomén, který má vlastně
relevance. A to oni jsou samozřejmě, jako je zajímá demokracie jako nějaký vlastně nejenom náhodný prostě politický fenomén, ale jako nějaký fenomén, který je konstitutivní pro určitý typ poznání. Takže to už jsem tady zmiňoval, ale pro ně vlastně to, že ta demokracie nějak jako zahrnuje participaci všech a má nějaký tady ten činný aspekt, je prostě pro ně i podstatný pro tu, jako pro ten sociální rozměr toho pragmatismu. Tak zkuste, jestli nemáte nějaký dotaz, to je trochu ještě k minulu a já bych potom, minul je teda, teďka včera mi zase selhal tablet úplně z jiných důvodů než jindy, tak ale dneska to zase fungovalo, tak uvidíme, co to bude dělat. Tak zkuste, jestli máte nějaký dotaz. Úkoly jsem snad všechny už ohodnotil, co přišli. Tam by snad neměl být problém. Tak zkuste. Já si tím tady zapnu tablet. Tak, jestli nic nemáte, jo, co se to vypadalo, že to nepůjde, tak první fáze, která minulý týden sehala na logice, se podařila, otevřel se whiteboard. Teďka druhá fáze, která sehala včera na společném základu, je připojení whiteboardu. Tak, uvidíme. A myslím, že to je tím Applem, jo, jako to jiný vysvětlení prostě nemá, ale ponechávám to otevřený i jiným. Jo, dobrý, tak dneska dobrý, tak se jsem zajímat, co se stane jinýho. Už to tady zatuhává nějak, ne, dobrý. No. Tak, aby jsme se ještě vrátili k tomu minulu. Tak minule, co jsem tam tak v rychlosti dělal. Tak, jednak jsme se zabývali nějakým vymezením vlastně realismu v tom ohledu, že potom bychom definovali idealismus jako antirealismus a pragmatismus by se ukázal být jedním z těch vlastně jakýchsi idealistických doktrín. Což tak je. A říkáme, ten hlavní důvod je, že on vlastně nemá jako nějaký hezký vztah ke korespondenční teorii pravdy. On opravdu jako chápe prostě poznání jako nějakou aktivitu, která svět vlastně mění. Jo? To znamená, i jak se mi zmiňovali tu souvislost pragmatismu s jinýma jako doktrínama, tak ta souvislost třeba s marxismem je tady potom už i permanentní. Jo? Jako fakticky, že jo, tak se dosud se svět vysvětloval, teď je ho třeba měnit. Takže v tomhletom ohledu je tady jako nějaká velká procha pro studium. Existují opravdu jako jeden velmi vlivnej pragmatista Bernstein, kterýho jsme možná někde i zmiňovali, tak vlastně jako je marxista a má prostě na to téma spoustu komparativně celkem jako zajímavých knih. Tak jenom upozorním. Ta kniha, kterou tady vlastně já jakoby anotuju, je Liebreyerova kniha A Think of This World, což je nějaká prostě kniha, která se zabývá tím antirealismem a jako má tam nějakou škálu vlastně filozofů od Kanta přes Hegla, přes Nietzscheho a po Sartra, takže zase ne úplně typických. Jo? Takže já jsem tady to ukazoval jenom jako nějakou takovou komparativní studii, do které jsem se potom dostal právě přes určitý problém toho, jak se určitý typ realismu pokouší zachovat Kant a vlastně i Descartes, tím, že teda dobře svět okolo je prostě nějakým způsobem podléhá změnám nebo je závislý na mých kategoriích, na tom, co udělám, ale já jakožto subjekt nikoli, já jsem vlastně jako reálnej, tím pádem splňuju to, co dřív splňovala ta realita mimo mě a můžu se studovat nějakým způsobem, což je vlastně ta kartesiánská skepse, že která se vztahuje na cokoliv, ale ne na určitý věci v tom subjektu, protože je tady určitá introspektiva, tak to je napadený i tím pragmatismem. Vy jste to viděli v tom domácím úkolu, jak si Peirce začíná vlastně tu svoji filozofii útokem na Descartes. Jo, to jako v těch spisech, které tam nejsou, ale je to podstatný element. A potom ta baterie těch pojmů, které se tomu využívají, což je teda u Jamese například stream of consciousness, tady jsem zmiňoval, to znamená chápání mysli jako nějakého proudu, takže ne něčeho, co mám před sebou, nebo co bych mohl jako se zastavit a podívat se na to. Přesně v duchu té antinomie, prostě zenonovský, že jo, prostě letícího šípu a prostě toho pohybu, který zastavím, tak přestane být pohybem, je tady nějakým způsobem
inherentní. Zmínili jsme tam potom ještě tu analýzu časovosti, jak je úsedla, ale vlastně ji anticipuje James. A potom jsme se dostali tedy k tomu, řekněme, problému vnitřního a vnějšího, jako zase nějakého tématu, který souvisí s tou pragmatickým důsledkem, pragmatickým důrazem na ty důsledky. Říkali jsme, že pragmatismus je vlastně nějaká teorie, která se zabývá konsekvencema, konsekvenční. Takových teorií je hodně, mimo jiné jsme zmiňovali i ty koherenční koncepty pravdy, které sledují důsledky, z hlediska toho, jestli nějaká teorie nemá nekoherentní důsledky nebo spor nevyvozuje. Utilitarismus sám je konsekvenční teorie a ten pragmatismus je další. Je to daný tím heslem, že tedy se máte dívat po ovoci, ne studovat prostě nějaké esence a kořeny. A tenhle ten důraz na to vnitřní a vnější se zase bude opakovat v tom, co budeme probírat. A jsou tam vlastně významný zase, řekněme, precedenty v minulosti. Hegel je jeden z nich. Jako pro ně je téma vnitřního a vnějšího velmi významný. Jo. Takže jako Hegel je zase divný typ idealisty v nějakém ohledu, ale on zase útočí na Kanta z podobných důvodů, jako na něj útočí tady výše zmínění. A k tomu a k ničemu dalšímu, už jsme došli. Ten problém, na kterém jsme mohli demonstrovat tu pragmatickou maximu, což jsme už udělali jednou, máte to potom v nějakých těch handoutech, je teda vlastně problém s transubstanciace. Zajímavý na tom je, že se vlastně James a Peirce neshodnou v tom, jestli to svědčí pro něj nebo proti němu. Jo, což je docela zvláštní. To, co jsme měli, ty problémy jsou vlastně uvedeny v tom, co jsme měli za ty úkoly, respektive za ty cvičení. To znamená, bylo to jak teďka v těch How to make ideas clear, tak v tom pragmatismu. V jednom případě tvrdí, že je to důkaz toho, že ten problém je irrelevantní, v druhém naopak, že je relevantní. Přijde mi, že je spíš věrohodnější to, že je relevantní, jo, ale tomu se ještě dneska vrátíme nejspíš, když budeme číst ten spis Peirceův. Tak, a potom byly nějaký příklady, co si mám, jak mám chápat ty, řekněme, ty problémy s důsledkama v kontextu nějakých problémů. Já jako jsem tohle taky zmiňoval na tom semináři, byť to bylo teda v okamžiku, když jsem přestal vypnout video, jako říkám, jeden z těch problémů může být, jako prostě, jak se můžou přímky protínat nekonečno. Jako, jo. A teďka já to jako demonstruju, protože vždycky, když máte nějakou takovou úlohu, nebo já nevím, proč jsou planety eliptický, jo, jako proč se hýbají elipticky, jo, tak vždycky, když to dáte do Google a sledujete ty diskuze, tak tam prostě opravdu následuje. Je to něco jako u toho Jamesa s tou veverkou, akorát mnohem blbější. A teďka, jakože ty problémy nejsou jednoduchý rozusnout, to je jasný, třeba rovnoběžky se jako nemůžou úplně jednoduše protínat v nekonečnu, protože jsou, nebo se nemůžou vůbec protínat, protože prostě není jasný, co znamená protínat se. Samozřejmě můžete říct, co se neprotíná tady, se protíná v nekonečnu a to je, jak říká Wittgenstein, anebo jak je to v tom Peirceově článku, vlastně jenom nějaké uspůsobení jako řeči, nikoli faktu. Jo? Wittgenstein má ten příklad, tak můžu samozřejmě namontovat v polovině města telefony a potom říkat, že jsem je ale namontoval všude, akorát prostě v tom zbytku jsou telefony neviditelné, ale jako to je jako jenom nějaká změna způsobu řeči. Ale třeba u toho protnutí rovnoběžek ten problém je jakoby komplikovanější, tam opravdu to souvisí s tím, že já přestanu chápat ty geometrické tvary absolutně, protože jako že jo, tak musíte, kde jste viděli nějakou rovnoběžku, jako jo, tak jako třeba na podlaze, že jo, ale jako kdybyste chtěli prostě si znázornit podlahu, jak se to teda dělá v renesančních malbách, když se kreslí to pavimento, jakoby, nebo ten prostě ta dlážděná, ta dlažba, která někam ubíhá, tak vy to nikdy nevidíte takhle ze zhora, že jo, protože prostě to byste se museli pořád jako dostávat vejš, abyste to viděli rovnoběžný, takže vidíte nějak situovaný, jako je to tady na tom obrázku, ale ten obrázek už jako trochu předvídá, kam já mířím a teďka to, co se nad potom stává, je, že vy vlastně provádíte nějakou projekci, to znamená, ty věci jsou situované a vám se nějak jeví. Ta projekce se provádí na nějakou projekční plochu, průmětnu a tím pádem vy musíte fixovat oko pozorovatele, vysíláte nějaký paprsky na tu plochu, kterou vy zobrazujete, tam teda běží nějaký ty rovnoběžky, že jo, vy si je tady takhle jako promítáte, jo, a oni se vám tady protnou, ale tady, kde se vám protnou, to je přesně to místo, kde se protíná paprsek rovnoběžný s tou plochou, ale ten paprsek běží do nekonečna v tom smyslu, že on nikdy nic neprotne.
Jo, protože prostě všechny, co půjdou níž, tak někdy se dotknou té podlahy, tím pádem jim bude odpovídat v tom obraze, bude odpovídat nějaký bod té plochy, takže oni něco zobrazují, ale tenhle ten, tady ten bod, byť je reálný z hlediska toho, té plochy, kterou jste namalovali, tak není reálný z hlediska toho, co zobrazuje. Takže v tomhle ohledu vy můžete mít přímky, které se protínají, a jsou to v nějakém ohledu rovnoběžky, které se protínají v nekonečnu. Jo? Jako, a teďka to už je víc než jenom úprava řeči. Jako, oni se reálně protínají, ale jak říká profesor Kvas, prostě tady ten horizont, který na tom obraze je, a ty body, které na něm jsou, což jsou právě ty průsečíky těch rovnoběžek, tak vy jste ho tam nenakreslili. Že? On vám tam jako vzniknul, když jste kreslili, ale to není tím, že on by tam byl. Protože žádný horizont v přírodě není. Že? Kdybyste chtěli najít horizont, tak prostě nenajdete nic. Jako, jo? Ale zároveň horizont něco je. Že? A tady zase svědčí o tom, že ta skutečnost je rozšiřovaná těma našima způsobama, jak s ní pracovat. Jo? Takže tady zase máte i tady v tom ten způsob, jakým my nějakým ohledu kreativně jako změnou těch pojmů měníme skutečnost. Takže platí to, co říká Hegel, že nemění se pouze poznání, ale mění se i ta skutečnost, kterou poznáváme. A to není triviální. Jo? Ty lidi mají dojem, že skutečnost je nějaká, já jenom jako radní tak blbnu a občas se mýlím a můžu se blížit ty skutečnosti. Ale tak to není. Že? Jako i ta skutečnost se mění. Samozřejmě tady můžeme použít nějaký komplikovanější opisy. Oscar Wilde má třeba celkem pěknou takovou stať The Decay of Lying, že jo, kde, jako, která je o tom, že se dneska tak jako lže, ale ta lež, kterou jako se provádí třeba v politice, to je jako velmi primitivní způsob, jako lži v principu by ty lidi mohli mluvit i pravdu, že jo, protože tak složitě argumentujou a uvažujou, že opravdu jako pěkná lež je kreativní lež a to dělá umění. A to je lež, která se stává pravdou prostě, jako, nebo prostě stává se svou vlastní evidencí, jak on říká. Jo? To je lež, že, která spočívá v tom, že někdy začnu malovat mlhu v Londýně a pak si ji teprve všichni všimnou. Jo? To je jako jeho teorie, že prostě než to začal Turner malovat, tak tam žádná nebyla. Prostě, jako. Nikdo o ní přinejmenším nevěděl. Jako. A teďka tam kvůli ní teoreticky jezdí. Že? Takže jenom tohle je vlastně jako podstatná věc a samozřejmě prostě všechny ty změny, které máte, že jak může mít prostě trojúhelník víc než prostě 180 stupňů, že ono snadno, že jo, prostě už má 180 tady. A to překvalifikování na, těch pojmů na, nebo na základě nějakého prostě zase koherenčního systému, v kterém rozumím těm jednotlivým přímkám, co je trojúhelník, je zase nějaký příspěvek. Jak tomu koherenčnímu pojetí, řekněme, to je skutečnosti, tak ale tomu konsekvenčnímu. Já jsem tady sledoval nějaký konsekvence, já jsem tady ukázal, co to prakticky znamená, že? To s těma přímkama. Jo, to není jenom prostě nějaký abstraktní, jako co s těma neviditelnýma telefonama. Že? Jo, neviditelný telefony, ty nikomu nic neví. Ale tady v tom je víc. Tak to je ještě k tomu minulu a pak jsem vám tady dal to shrnutí, tam vždycky máte v tom Moodle. Jo, tak máte někdo nějaký dotaz? Tak, pokud ne, tak pojďme na tu dnešní moji, doufejme, že stručnou expozici. Tak, ale jako my máme vlastně času v nějakém hledu dost, protože můžeme přetahovat referátu, ale já myslím, že skončím nějak inteligentně. Ne, že bychom rušili referát, ale máme pak jako ty věci, co budeme probírat, se toho týkají i to, co bude říkat doktor Švec. Tak, jako já bych dneska to téma by se mohl nazvat, předtím jsme to měli jako pragmatické pojetí skutečnosti, já bych to nazval performativní pojetí skutečnosti, protože to, na co se jaksi zaměříme víc, bude ten jednací, jako ta jednací součást toho, ty reality, kterou ten pragmatismus zdůrazňuje. Takže nikoli užitek, ale právě ta jakoby aktivita, kterou my máme. Ten primát jednání je taky veliký téma, který vlastně souvisí s těma ostatníma, řekněme, směrama, marxismus řekněme, ale potom prostě i analytická filozofie a kontinentální postupně dospívají k tomu, že vlastně jako jak mysl na straně jedné, tak i jazyk na straně druhé jsou srozumitelné jenom z hlediska jednání. Teďka jako my musíme z tohohle toho ale udělat nějakou jako větší teorii, protože samozřejmě, když poznávám, tak jednám, ale jako když poznávám, tak taky baštím svačinu třeba, že jo, jako jo, tak jako je otázka, jestli jako jednání je podobně podmiňující, teda pro poznání, jako je svačina podmiňující pro poznání. V tom smyslu, že kdybych nejet svačinu, tak bych umřel a nemohl bych poznávat, tak jenom otázka, jestli to není jako podobně kontingentní
rozměr. Samozřejmě, že ona i ta svačina by se dala jako pojmout nějak jako nutně, že jo? Což dělá konec konců Hegel. Jo? Hegel říká, tak jako lidi té dialektice vnitřního a vnějšího nevěří, ale fakticky, když jedějí, tak to už je proměna vnitřního a vnější, jako jo, v tom smyslu, že vy prostě nějakým způsobem se neustále udržujete v tom stavu, v kterém jste tím, že ty vnější věci přeměňujete na sebe, vice versa. To znamená, že jako ne, že bychom tu svačinu tam taky nedostali, aby to nějaká svačinová prostě teorie, ale jde nám o to odlišit jako ten rys, který je jako spíš kontingentní k tomu nutnému. No, James to opisuje na způsoby, jeden z nich najdeme v článku, který budeme číst příště, to znamená, ten bude jako referát Will to Believe, a tam, jak on říká, že prostě my, on to říká se pro případ náboženství, ale je to pro něj obecný princip, takže se to dá taky chápat jako nějaký jeho pojetí skutečnosti nebo pravdy, že prostě skutečnost se nám neotevře, pokud jí nejdeme na půl cesty vstříc. Jo, to znamená, nemůžeme jenom čekat. Musíme udělat nějaký odvážný prostě gesto. To gesto musí být odvážný, nemůže mít nárok na automatické splnění, proto to říká v kontextu náboženství, jo? Že prostě jako to se rozvíjí příště, že náboženství, který je garantovaný, jako že jako budeme spaseni, za nic nestojí, a kdyby se náhodou nějaké božstvo našlo, které by nám to nabízelo, tak ho máme jako poslat pryč, protože tohle to vlastně nechceme. Ta nejistota je součást toho podniku. My za chvilku uvidíme, proč. On tam má zajímavý model tady toho, jo? Zatímco Hegel vám nabízí dialektiku pána Raba jako nějaký model poznání, nebo model prostě toho, jak je to se zkušeností a se skutečností, ve spoustě prostě úrovních výkladů, samozřejmě od nějaký společenský po nějaký individuální a jiný, tak James má takový, jako řekněme, američtější příklad tady. Máte si představit společnost gentlemanů. Jo, že skutečnost je něco jako společnost gentlemanů, u který já nikdy nepochopím, co ta společnost vlastně jako dělá, pokud budu chtít prostě na každý slib nějaký úpis a tak dále. To znamená, pokud neudělám nějaký krok vpřed, že se jako nechám překvapit a může se zjistit, že potom je to nějaká opravdu divná společnost, ve který já nechci nejít, že jo, která vykrádá třeba kurníky, jo, nebo něco takového, aby jsem nevěděl předem, ale jako já nepoznám ty benefity toho, pokud se nezačnu chovat jako gentleman. Jo, to je tam jakoby ta idea. A teď můžeme říct, že se skutečností je to nějakým ohledu podobné. Takže vidíte, já jsem vám tady dal, aby se to zapamatovali graficky, tak nějaký trust fall, jo? Ne, že by to bylo to samý, ale tu ideu to má. Teď James se snaží tady tohleto jako názor o tom vycházení vstříc a zároveň ty jako možnosti selhat, ale určitýho jako optimismu v tom, že to selhání nenastane vždycky a je tam nějaký pokrok, v tom, čemu říká meliorismus. Jo? Pro mě ten meliorismus, to je nějaká nauka, která věří jakýsi pokrok, který ale není garantovaný. Je to pro něj nějaký prostě nějaký stav mezi extrémama optimismu na straně jedný a pesimismu na straně druhý, který zase říká, že zase to je v termínech náboženství, je spasení, ale můžeme spasením rozumět prostě nějaký definitivní stav poznání, že jo, jistý. Není ani nevyhnutelný, ani nemožný. Jo, a teď mezi tady těma on se chce pohybovat. Ono potom úplně se to má podobný princip, že on prostě udělá z náhody ontologický princip. To znamená, udělá z ní něco, co je prostě za tím, jak svět běží. Což je samozřejmě pod vlivem evoluce, že jo, kde prostě to, že se najednou prostě neurodí a nějaká pěnkava má prostě nějakým omylem prostě jiný typ zobáku, který ji umožní prostě v té neurodě ty semena někde dostávat z větší hloubky a tím pádem se adaptuje a rozšíří se zatímco ty ostatní zhebnou, tak je jako pro něj vlastně nějaký princip, který jako on ale ontologizuje, jako ne nějaká, jako že prostě to se náhodou občas stane, ale naopak takhle to ve světě funguje a jako musíte být fit, abyste přežili. A fit znamená, že jste přežili, jako ne, prostě to není žádná dopředu jako daná vlastnost, že tenhle ten je fit, tady ten ne. Jo? Prostě to jako nikdo neví dopředu, kdo je vlastně adaptabilní. Že jo? To znamená,
Tohle je tam taky nějaká podstatná ta. Teď u Jamese tohleto, a to je jako možná zajímavý to všechno, i tady ta otázka prostě, že vy se musíte prostě rozhodovat a rozhodovat se odvážně, byl takovej dost životní postoj. On sám byl totiž velice nerozhodný. Jo? A to se projevilo už tím, že on vlastně, on dlouho váhal tím, co bude studovat. On studoval spoustu věcí, studoval malířství v Antově, a tady máte obrazky, jinak se jako předpokládá se, že byl talentovaný vlastně v tom Antově ateliéru, to byla jako, jako celkem významný malíř tehdejší. A potom prostě studoval různý obory, jako chemii, antropologii. Tady to je Agassiz. To je vlastně významný geolog, který byl teda Švýcar, ale žil na Harvardu. Tady ho vidíte, to je zajímavost, to je Peirceův otec, Benjamin Peirce, který byl děkan Harvardu. A do dneška je teda citovaný matematik. A Agassiz jste možná taky zaznamenali nedávno v novinách, protože on zastával teorii takzvaného polygenismu, že vlastně rasy, že neexistuje jeden společný předek, že rasy se vyvinuly na prostě separátně a třeba Bible podle něj pojednává jenom o tý vlastně bílý. A teď to se jako považuje často za nějaký typ rasismu, ono to je otázka, jo, jako tam prostě je to, ale jak jsou teď ty hnutí ve světě, tak jako ve Švýcarsku se tam uvažovalo, že by přemenovali, tam je hora nějaká po něm pomenovaná a tak, Agassiz Horn a tak dále, tak se to nějak teďka zvažovalo, ale zatím to není, myslím, rozřešený, jestli jako je rasista, nebo jako jestli není rasista, protože ona ta teorie tehdy jako evoluční a byla velmi jako, to bylo velký téma tehdy a projevovalo se to do všech podob, jako který někdy byly v souladu s Biblí, někdy byly v nesouladu s Biblí, někdy byly rasový, někdy nebyly rasový, takže je tam veliký jako chaos, že jo, jo, ono, a teď, to jsou takový prostě specifický problémy, které byly pro tu Ameriku tehdejší dobu jako typickou, jako třeba Benjamin Peirce jako rasista byl, jako jo, prostě očividně, byť třeba nebyl pro otrokářství zase, jo, to je prostě takový prostě žánr tehdejší doby. Vy jste teďka viděli, že jo, ten Polanskýho film žaluji o tom, o té Dreyfusově aféře, tak tam je vlastně velmi zdůrazňovaný, že plukovník Picard, který byl jako ten, kdo se vlastně za toho Dreyfusa potom postavil, když zjistil, že je tam prostě úmyslná justiční manipulace, tak jako byl antisemit zase. Že? Takže jenom jako je to celý prostě téma, který v té době nějak bylo tematizovaný. James teda potom byl strašně tím Agassizem jako ovlivněn, dokonce s tím cestoval do Brazílie na nějakou prostě expedici. Tady ho vidíte, zrovna myslím, že to je odtamtaj, to je ještě jako James za mlada. A potom se zase vrátil, on tam nějak z nějakých zdravotních důvodů. Potom dostudoval lékařství a on vlastně nikdy nepraktikoval zase. Věnoval se psychologii, kterou založil, nějak aspoň její část. A potom teda se stal profesorem filozofie. A nejdřív byl profesorem psychologie. Tady, aby se jako demonstrovalo to, jak on byl nerozhodný, tak jako tady, to mám z té Mirandovy knihy, myslím, to z roku 1905, kdy jako přemýšlel, jestli má rezignovat už, jako, nebo jestli mají do důchodu, nebo ne. Zápisy z jeho deníku vypadají takto, jo? Že říká jako jeden, rezignuj, účtu další rok. Takže vidíte, že jako během dnů se si zapisoval vždycky přesně opačnou věc, ale tím jakoby nadšeněji se vždycky jako pro nějakou teorii rozhod. Jo? Takže jenom říkám, že ta věc, jakože ta jeho, jak má tu teorii o těch filozofech, jak jsou vlastně teda ty jejich filozofie určení tou povahou, tak to je prostě taky jako sebedeskriptivní prvek. Samozřejmě, že ta jeho povaha je trochu určující i pro tu četbu a jeho recepci. To je zase jako taková spíš kulturní božka, tady nevím, proč to mám křivě, no tak to umožňuje návrat křivě, jak to člověka svádí. Tady je jakýsi rozhovor s Wittgensteinem, který má Drury, a to nemusíte číst celý, jako o různých filozofech, jo, a on mu tady říká, Drury mu říká, co čet, že čet Leibnice a Locceho a Wittgenstein ho jako chválí, že jako číst tak velkého člověka jako Leibnice, to je jistě užitečný a Drury říká Locce, ale že teda byla spíš otrava, no on říká, že jsou lidi zase, který by neměli asi vůbec dělat jako filozofii, ale doporučuje mu, aby si přečet Jamesovi
různé druhy náboženské zkušenosti. Wittgenstein byl velký fanoušek Jamese, dokonce Principy psychologie byla kniha, která vlastně říkali, že viděli lidi u něj nějak celý život na polici, což u Wittgensteina hodně znamená, knih na polici málo. A druhý říká, ano, ano, jako všechno, co jsem četl o Jamese, bylo prima. He is such a human person. A Wittgenstein říká, this is what makes him a good philosopher. He was a real human being. Tak jenom ten vliv prostě, řekněme, Jamese na tu generaci byl silný a šel naproti, napříč těma, řekněme, kategoriema, že jo. To samý máte vlastně u toho Husserla a tak dál, a tak dál. Takže to je jenom jedna věc. A druhá věc, která s tím souvisí, s tím je vlastně nějaký sociální aspekt toho jednání, který už jsem zmiňoval, tady máte citát z Dewey, že vlastně to jednání je podstatný, protože souvisí s tím, že poznání je společenská prostě aktivita. A ta Deweyho zase řekněme úvaha, že jako ta řecká filozofie jako vypadá, jak vypadá, protože tam prostě ta třída, která je intelektuální, nepracuje a jenom leží, takže prostě všechno je pak nehybný a nějak to jako má podobu takovou a takovou. Je tady zase jako určující pro to směřování toho pragmatismu do toho sociálna. Byť Dewey byl vysloveně sociální filozof, James je jako opravdu se zajímal tu psyché. Tak. Takže to je jenom tady to. Tak. A teď z toho, co jsem říkal, další taková velká věc, kterou je třeba u toho, a zase, on ten pragmatismus není, jak víme, moc systematický, jo? Ale tomu umožňuje zase určitou prostě jako volnost těch, řekněme, prezentaci, tak je, že ta jejich filozofie je nějakým způsobem spojená s falibilismem. Já prostě jdu zkušenosti vstříc, ale nemám garantovaný, že ona mi prostě odpoví, že se mi to povede. Takže nějakým ohledu chyba je od začátku součástí toho projektu. A není to jako kontingentní, že se jí to jako bošklivý dostane. Ono to vypadá, že poznání je to, co je prostě, řekněme, v platonsky pravdivý zdůvodnění přesvědčení. Má nějakou prostě jako rysí neochvějnosti. Jo, ale tady teda vůbec ne. Tady poznání má naopak rys něčeho, že by to tak taky bejt nemělo. Ten falibilismus zase je nějaká, řekněme, doktrína sdílená jako spoustou filozofů. Hegel je jako jeden z falibilistů v tom smyslu i proti kartesiánským. Hegel, jak se říká, je velký filozof bez prostředkovanosti. Pro něj neexistuje žádný jistý bezprostřední poznání. Všechno, co máme, je nějakým způsobem mediované. Ve finále samozřejmě zase sociálně, jako jo, ale to je podstatný pro to určení. Ten falibilismus má strašný problém přirozeně, protože on má nějak vysvětlit, teda, když ta chyba je součást toho projektu, tak proč ji nemáme rádi. Jo. A tohle je, jako řekl bych, problém sui generis. Já tady mám takový příklad, to nějak se prohnalo asi před rokem médií, že tam byla nějaká paní učitelka, která dětem jako napsala takovouhle pěknou nástěnku a všichni byli nadšení, jaká je jako chytrá, jak se jí to jako povedlo vystihnout ten problém, jako jsem chyba, jsem sympatická, důležitá, pomáhám ti dělat pokroky, patřím učení, neboj se mě, posouvám tě dál a najdi mě. Tak jako zase, tady vidíte, že je nějaký způsob, jako, že víme, že tam je nějaká pravda, že prostě chybama se člověk učí, ale to neznamená, že se člověk učí chyby, že jo? Protože jistě, že prostě když by dispečer udělal prostě chybu a zřítil se letel a vy mu neřeknete výborně, zase jsme se něco naučili, že jo, jako, jo, jako a dali mu odměnu, že jo. Tak ale v čem je jako ten problém? No, ten problém je problém už jako vlastně formulační, že jo, že my máme hrozný problém, jak pozitivně vyjádřit tuhle tu negativitu, ale to je problém toho jazyka, že jo, a my si to musíme v nějakém ohledu uvědomit, jo. To má samozřejmě ta touha prostě určitých lidí hovořit v paradoxech a sporně, je prostě touha, není touha, ale je to prostě jakoby identifikace toho problému už jako v řekněme, v tom koření. Jo? A co to znamená si, jako zase není lehký vysvětlit a je pravda, že zase James vám to úplně neulehčuje. Samozřejmě ty jeho jako příklady jsou působivý, ale jako z teoretického hlediska byste si mohli říct, že ten dispečer dělající chyby je prostě vlastně hrdina dnešní doby, že jo? Což jako tak asi nebude úplně vnímán. Já tady dám ale jiný příklad toho, co říká Wittgenstein, a co je vlastně úplně to samý. Wittgenstein je další případ toho falibilismu a on to zase říká, to je trochu paradoxní, ale jako on tím chce upozornit na tuto věc, že poznání je něco, co je s omylem spojený v tom ohledu, že jakmile něco omyl nepřipouští, tak to není poznání. Takže on říká,
já mohu vědět nebo znát, nebo mohu vědět nebo znát, co si myslí někdo jiný, nebo jaké bolesti má někdo jiný, ale ne, co vím, nebo jaké bolesti mám já. A to vypadá z kartesiánského hlediska naopak strašně absurdně. Že? Já v tom pravém slova smyslu vědění vím, co se děje ve mně. A jenom usuzuju, co se děje v druhých lidech. S menší jistotou. A Wittgenstein říká přesně naopak. A tohle je nějaký příspěvek, říká, ke gramatice slova vědět nebo znát. Jo. A teď samozřejmě, jak to Wittgenstein vysvětluje, to je prostě jiná věc. Ale on říká prostě, já nemohu říct, jako vím, že mě bolí zuby. Já můžu zařvat, jako au. Jo. Ale to není znalost. A na druhou stranu, říkáte, jako já můžu jenom usuzovat, že druhý jako má nějaký strašný bolesti, tak říkám, to je úplná blbost. Jo? Prostě když někdo přijde doktorovi a trčí mu kudla z oka, tak vy neříkáte, usuzuju, že vás bolí oko, že jo? Jako, jo? Vy prostě spěcháte mu nějakým způsobem pomoct. Tak podobně, když ho polejete horkým olejem, tak jako víte, že sre a nepředstírá to. Že jo? To znamená, jakoby tohle je podstatný element právě přístroje k tomu falibilismu. A já tady jenom řeknu, že ta snaha jako nějakým ohledu tu se s ním vypořádat, ale ne dobře, je vidět jako plošně. Jo? Třeba máte Popra, který Popr například v té teorii falzifikacionismu, kterou jako vlastně se nějak snažil zkomplikovat ten pozitivismus vídeňského kroužku a on tu teorii převzal od Peirce, teda jo, jako to tak jako je, jo. A samozřejmě Popr je podstatně srozumitelnější než Peirce, jo, to je jako o tom prostě žádná, že Popr jako je nějakým ohledu a prostě taky Popr jako schválně kerýho filozofa, jestli jste někdy četli Popra, což byste mohli, to je ono, co pročte dobře, jako kerýho filozofa překvapivě Popr nejvíc chválí, to mě schválně zajímá, jestli mi to řeknete. A je to chyták. Není to totiž žádný liberál nebo příznivce otevřené společnosti. No, tak se aspoň pokuste, vás tady nevidím. Já nevím, tak Aristoteles, když nesnáší toho Platóna? No Aristotele nesnáší taky, že jo, otrokář prostě, tam jako to nemá moc šanci. Tak není to zas tak velký chyták, jako jo, ale souvisí to trochu s tím stylem, jako mezi náma, jo. Jako. Tak to aspoň zkuste, nějaký ho jmenujte, jako, není to jako... Mně vždycky přišlo, že pochválně se tam vyjadřuje o sobě, ale jako o druhých filozofech. Sebe chválí taky, jo, tak dobře, ale jako, nebo sebe, já nevím, jako přímo, ale jako je vidět, že se sebou trochu spokojený, ale je to Schopenhauer, jo, to jako není, jako to je tam ale zmiňovaný, on je tam zmiňovaný hrozně moc, to jako prostě, jako to není triviální a jako a Schopenhauer samozřejmě není žádný přítel otevřený společnosti, že jo, jako prostě ten nesnáší cokoliv, co jí jako jenom vzdáleně připomíná. Ale poprvé ovlivňuje tím, že on se strašně bojí o svoji samostatnost, že jo, jako jo, že on je prostě nezávislý a to je jeho celoživotní prostě plán, ale on ho především obdivuje kvůli té čistotě stylu, že jo, jako že on píše strašně prostě jako srozumitelně a elegantně. A to je jako pro něj obrovská hodnota filozofická, jo, zatímco prostě Hegel, prostě podvodník jako už tím jako žánrem, jo, to je tam celkem důležitý. No ale on teda tady v tomhle, tady s tímhle jako vlastně kráse toho stylu se pokouší nějakým způsobem specifikovat ten falibilismus a on ví, že ty teorie, které máme, vždycky jako selžou, tak co on vymyslí? No jako ne, že jsou nějak inherentně falibilistické, ale že naše poznání je inherentně falibilistické v tom smyslu, že my pravdu nikdy nemáme, ale blížíme se jí. Jo. A to je jeho řešení toho problému falibilistického. Že my jako nemáme nikdy pravdu, ale máme jakýsi blížení se pravdě a proto nabízí nějaký výpočet, že jo, jo? Jako kdy je nějaká teorie blíž pravdě než nějaká jiná. Jo? A to je tady ten obrázek, že jo, prostě, čekajte, já se vám se zmenším, kdy prostě tady je pravda a já dokážu vždycky změřit, že jsem blíž než nějaká jiná teorie. Ale to nejde, jako jo. Prostě tak zajímavý je, že ono to skutečně ty jeho návrhy jako nebyly moc úspěšný, jo, nebo prostě to nefungovalo, jako jo. Ale protože když já chci změřit nějakou vzdálenost od něčeho k něčemu, tak já tam musím nejdřív jako dojít k tomu
a potom prostě to odkrokovat a když tam dojdu, tak to mám už, tak nemusím měřit žádnou vzdálenost pravdě. Když měřím vzdálenost nějaký pravdě, tak už ji mám, jo. Jako vy samozřejmě můžete říct tak jasně, tak já taky měřím vzdálenosti k nějakým hvězdám, dokonce měřím prostě jejich jako složení, že jo, a jako jaký mají prostě, co tam je za látky a no ale jako já to měřím způsobem, který je pořád jako relativně pravděpodobnostní, že jo, to je prostě nějaký úsudky toho, co dělá nějaký světlo při setkání s něčím a jako a takovýhle jako to. Když bych to chtěl mít opravdu jistý, že to je opravdu dobrý číslo, tak tam prostě musím dojít, odkrokovat to, potom od tý druhý dojít, odkrokovat to a když už jsem tam došel, tak už se nemusím snažit vracet opravdu, jako jo. Takže on se tváří, jako kdyby prostě svět nějaký byl a on věděl dokonce jaký a dokázal ještě změřit, to je jako Kant, že jo, věc o sobě, ale ještě dokázal změřit, jak moc jsem od té věci o sobě daleko. Že? To je to není správná teorie. Jo? Já musím, a to zase Heglova, jako pokud chci věřit v nějaký pokrok, tak musím ten pokrok měřit imanentně, jako zevnitř. Jo? A to zase není nezajímavý. Já jsem vám tady namaloval tuto věc, protože jako znáte, že jo, znáte reální čísla a jejich nekonečný rozvoje. Jo. A reální čísla a jejich nekonečný rozvoj, to je fakticky právě jakási jako, že jo, ten rozvoj je nějaká racionální aproximace, to jsou racionální čísla. A vy racionálně aproximujete bod, který se nachází na konci těch čísel. Ale ten bod jako vy nemáte jinak identifikovaný, než skrze tu posloupnost těch racionálních čísel. Tím pádem vy tu posloupnost těch racionálních čísel prohlásíte za ten bod. Takže vlastně ten cíl identifikujete s tou cestou. Jo? Takže vy nemáte ten cíl, vy máte jen tu cestu a tu cestu prohlásíte za to, kam, k čemu jdete. A to je nějaká jako, to je nějaký způsob samozřejmě. Jo? Já prostě imanentně definuju ten cíl jako to, k čemu jdu ve smyslu té cesty, kterou podniknu. Jo? Neříkám, že je to jako nejoptimističtější konec, je to jakýsi mírný optimismus. Jo? Ale to je všechno, co ty jaksi falibilisti dělají, je tento mírný optimismus. Jo. Já jako, je tady jakási skepse, vždycky, protože poznání už tím, že je sociální, tak jako nikdy negarantuje prostě to, že ta schoda, kterou my možná dočasně máme, bude trvat. Ale pořád je to schoda, dokud to bude fungovat, tak jako žůžo. Jo. A nic lepšího nám nikdo nikdy nedá. Byť si to jako projikujeme do světa tady, do světa potom. Takže je to jakýsi opatrný optimismus. A k tomu dospějou všichni vlastně ty falibilisti, že jo? Teda samozřejmě potom máte, jsou samozřejmě falibilisti jako takovýho hodně drsnýho rázu, ale to nejsou falibilisti, to jsou nihilisti, jako jo? Ty říkají prostě všechno je v pytli, nemůžeme nic poznat, konec, jako Nietzsche, že jo? Prostě každý prostě poznání je vlastně lež, založený na konvencích, jako jo, jako vzdejte to, přátelé. A Nietzsche řekne, no přesně tak to je, ale to je skvělý, jako jo, jako jak je to všechno založené na té lži a tím je to teprve zajímavý a pravdivější. Protože lež teprve nám prostředkuje ty nové formy prostě poznání. A tak jenom zase optimista a pesimista, že jo. Oba přijdou na to, že poznání je sociální konvence, ale jeden říká, ale tím je to prostě úplně úžasně prima, jo, jako tím, jak tu skutečnost ignoruju a jak kašlu na nějaký jako dílčí prostě počitky a nějaký rozdíly. A zatímco jeden říká běda, prostě jako hrůza, tak druhý říká jako skvělý, jako teprve teď to dostalo nějaký prostě jako nějakou dynamiku. Tak zase tady máte ten, fakta jsou stejný, ale máte ten rozdíl v tom, v té povaze. Tak. A teď to, co mám dalšího, to už, Ondřej, ne, jak ty to máš tak dlouho? Já už to nemusím, to ti říkám. Musíš si zapnout ten. Ano, takže já to mám tak na 45 minut. Dobře, tak jo, tak čekajte, já se tady jenom ještě podívám. Jo, já totiž, my se tady to můžeme zmínit potom i v tom referátu, jo, to znamená, tady není nutné, abych vám všechno říkal hned. Já tam potom zmíním tu abduktivní metodu, což je Persova metoda, která jako vlastně nějak se snaží s tou skutečností tady v té zvláštní podobě jako ty nejistoty pracovat. Jo? Protože Pers kritizuje indukce a abdukce jako příliš nezajímavé. On říká, že jako nikdo takhle nepracuje. Teda on říká, že nějaký induktivista jako Mill vám říkal, že nějaký přírodní zákon jako zobecnil, jako říká, to by ho chtěl vidět. Jo? Jako, jo, že říká, prostě, když chcete Keplera, tak vidíte, že on prostě nepostupuje induktivně. Jo? Jako to prostě, on musí prostě toho strašně vidět a ty jeho experimenty jsou to, jaký on říká, abduktivní. On vychází ty skutečnosti nějak kreativně stříc a má teorii abdukce, kterou vlastně jako kopíruje to, čemu, co říká Kant na začátku kritice, jo? Kritiky. Jo? Takže to je důležitá věc, ke které se dostaneme i z hlediska toho Perse. A
tady mám příklady ty abdukce a pak vám tady uvádím nějaký různý příklady z literatury abduktivních úsudků, abyste se taky zasmáli. Tak, takže to je zatím ode mě a Ondřej teďka řekne něco podobného, ale úplně jiného. Já si to musím rozdílet. Počkejte. Jak otevřu? To je o nějaké opici, primát praxe. To bude z toho Lipského institutu, ne? Jak tam má ten Thomas Sello, jaký pozor je toho šimpanze, jmenuje se praxe. Prima. A počkat. Tak. Your screen sharing is paused. To je teda zajímavý, ale už ne. Tak jdeme na to. Tak nějaká rychlá rekapitulace, co jsem taky říkal já minule. Především jsem se snažil vás spolu s Duhem přesvědčit, že pragmatismus není subjektivismus, že ta otázka, kterou jsme si jako kriticky položili spolu s Duhem a s tím jeho článkem z roku 1908, byla, proč praktické zacházení s věcmi a naše rozumění věcem jako korelátům nebo protějškům našich možností není projekcí libovolného významu na neutrální svět. A u Dewey jsme viděli, že v té rané fázi je tohle nějaký to je kontrolováno tím, nakolik úspěšně, hospodárně, efektivněji se nám umožňuje naše přesvědčení, naše poznání reagovat na proměňující se okolí. Přesvědčení vede k ustanovení nějakému zvyku a ten reguluje naše zvládání proměnlivých podmínek. A já jsem se pak snažil rozvíjet tutéž myšlenku nějakým pragmatickým způsobem ohledně té proměnlivé povahy světa, který se nám odhaluje v závislosti na praxi, kterou v něm provádíme. A dneska bych k tomu chtěl dodat dva důležité aspekty, na které mi minule nezbyl čas. A to je, že toho heideggerovského hlediska plyne zaprvé nějaká holistická struktura zkušenosti a hned řeknu, co to je. A za druhé, že je tam i důraz na sdílenou praxi, takže správné a nesprávné rozumění věcem v jejich možnostech je dáno nějakou ustálenou společenskou praxí. Tak tohle jsou ty dva body, které já kterýma dneska já začnu. Tady jsem vám dal takhle, když jsme se jako pubertálně jako smáli, když, jak se překládá Heidegger do španělštiny, tak jsem vám tady dal tu obálku. A Heideggerův pojem pragmata zdůrazňuje nejenom praktické, ale taky holistické ukotvení významu v kontextu nějakého smysluplného jednání. Praktické rozumění není nikdy vědění pouze o tom, jak používat nějakou izolovanou věc. Každý nástroj je součástí nějaké určité souvislosti. No, místo, kde pracuji, odkud teď mluvím, tvoří psací stůl, lampa, knihovna, počítač, modem s připojením k internetu, ale není to seznam nebo součet těchto věcí, co vnímám a co je pro mě předmětný. Je to jejich vzájemná provázanost, kterou já umím zvládat. Tu nazývá Heidegger celkovou souvislostí poukazu. A základním rysem prostředků, těch příručních soucen, tedy je, že nemohou být pochopeny izolovanosti. Prostředek vždycky odkazuje k něčemu jinému, k čemu má právě sloužit, nebo k čemu se hodí.
Rozumění, které je spojeno s naším zacházením s příručními prostředky, není nikdy zaměřeno na jeden z nich, s tím, který zrovna držíme v ruce. Vlastně není vůbec primárně zaměřeno na ten prostředek, ale na dílo, které je třeba zvládnout. Tak Heidegger říká v těch inkriminovaných pasážích o kladivu, prostředek přísně vzato nemůže být jen jeden. K tomu kladivu patří vyhnutelně prkna, hřebík, já nevím co. A naše rozumění vždy již přesahuje tu konkrétní věc k celé síti odkazů a poukazů. Vědět, jak něco používat, je tedy věděním o téhle souvislosti. Znamená to být obeznámen s určitou provázaností věcí. Teď při téhle online výuce, já nemyslím na modem, ten zůstává stranou mého zájmu, dokud se spojení nepřeruší. Tím příkladem opět jako bych chtěl potvrdit, že původní podoba vztahu k věcem a ke světu není zaměření na předmět, ale jejich praktické zvládání jako možností, které mi otevírají v rámci celkové provázanosti. Věc sama, pokud tak vůbec o ní lze mluvit, ta je především věcný korespondent té které možnosti. Není věci, nejsou předměty. Příruční prostředek, třeba tenhle stůl, o kterého mluvím, je pro mě nepředmětný. Nesetkávám se s ním jako předmětem, jehož primárními vlastnostmi by bylo, že se vyskytuje někde, že mu náleží predikáty. Opírám se o něj, opírám tady o něj kafe, notebook, knížku a tak dále. A to se změní teprve tehdy, jestliže, to už jsem taky říkal, se stůl stává nápadným, naléhavým, neodbytným. Třeba se při psaní, při výuce začne kývat, bude ho třeba podložit, došroubovat, nechat opravit. Teprve pak se na něm zjevuje jeho charakter výskytovosti. Říkám. To, že to je opravdu ta třídimenzionální věc někde v časoprostoru a má nějaký objektivní vlastnosti. Takže důvodem, proč ty původně neviditelné prostředky vyvstávají jako předměty a leží pak před námi ve svých nápadných vlastnostech, je tedy nějaká dysfunkce nebo jiný zájem o to, co si s ním počít. Heidegger tak opravdu doslovně říká, že tenhle zpředmětňující postoj ke světu, ten objektivizující, je pouze odvozeným, on dokonce říká deficientním modem našeho základnějšího netematického vyrovnávání se s věcmi. Totiž to, kdy světu rozumíme tím praktickým jednáním a ne tak, že se na něj díváme. Teď, jsou různé námitky, které proti tomuhle lze postavit. Za prvé se nám vkrádá podezření, že ty věci, o kterých Heidegger hovoří, tvoří pouze podmnožinu toho, s čím se ve světě setkáváme. Každé okolí prostě nemá charakter pracovny nebo truhlářské dílny a věci utvářející svět našeho života nelze redukovat jenom na věci používané za praktickými účely. Námitka by mohla znít, že Heidegger pořád mluví o kladivech, taky mluví o klikách u dveří, o nějakém pultíku, od kterého tam hovoří ke studentům. To znamená o nástrojích vytvořených lidmi. Ale přece je tady svět, který má vlastní na člověku nezávislou strukturu, neboť předchází všemu, co v něm děláme. A to je potřeba říct, že Heidegger do té svojí analýzy způsobu, jak prakticky rozumíme věcem našeho okolí, zahrnuje i jsoucna lidskou rukou nestvořená, ale přesto nějakým naším úsilím zvládnutá, racionalizovaná. I příroda se tak jeví zprvu ve své příručnosti, totiž, že je k něčemu, a jako pouhý výskyt, protože to je něco třídimenzionálního, co má nějaký fyzicko-chemikální strukturu, může být stanovena pouze druhotně, v nějakém tom teoreticky objektivizujícím rozvrhu. Les je tak obora, říká Heidegger, hora kamenolom, řeka vodní síla, vítr je vítr v plachtách. Od jejího způsobu bytí jako jsoucna, který je po ruce, můžeme odhlédnout a odkryt a určitý samu výhradně v její čisté výskytovosti. Ale to je až něco druhotné. A k tomu by bylo možno dodat, že i svět popisovaný fyzikou či mikrobiologií je v nějakém ohledu podmíněn formou života, kterou sdílíme. To, že dneska máme fyziku subatomárních částic, je mimo jiné podmíněno tím, že fyzikové sami sdílí jistý matematický rozvrh věcnosti, chtějí definovat věci na základě jejich kvantifikovatelných aspektů, jednak tím, že je zde dostatek vůle a prostředků pro investice do extrémně drahých technologií, jako jsou urychlovače částic.
A to je zase podmíněno tím, že si od takového výzkumu a takových investic slibujeme nejen řešení otázek po poslední struktuře hmoty, která nakonec se zase ukáže, že je z něčeho jiného než z Higgsových bosonů, ale taky využití těchto poznatků pro řešení energetické krize a dalších vize lidských zájmů. Proto jsou nám některé aspekty toho přírodního světa relevantní. Když to ale pojmeme takhle, tak nesměřuje takový výklad k redukci věcí na význam, které mohou mít pro člověka? Tak k tomu lze zaprvé říct, že svět a věci v něm se nám odhalují jako koreláty našich možností. Avšak tohle neznamená, že by ty věci byly ve svých významech naše projekce, nebo že by významy bylo možno libovolně projektovat podle našich potřeb. Rorty je nebezpečně blízko takovému relativismu, když například v návaznosti na Heideggerova pragmata zmiňuje možnost libovolného užití. Já jsem tady vybral takovou pasáž, ve které Umberto Eco referuje o debatě, které se zúčastnil spolu s Rortym na téma interpretace a nadinterpretace. Oba přitom hájili svobodu čtenáře vyčíst z textu více, než do něj vložil svou intencí sám autor. Avšak Eco zde oproti Rortymu hájil nutnost stanovit meze, za nimiž jež interpretování daného textu dezinterpretací. Říká, do jisté míry jsme vázáni tím, co text ještě umožňuje tvrdit. Rorty naopak takovouhle závaznost popíral poukazem na možnost chápat text jako nástroj, který lze použít radikálně jiným způsobem, než je ten, který mu je dán do vínku jeho tvůrcem, i tím, který je jiným způsobem než tím, který je společensky uznávaný jako správný. A přirovnal to k neomezeným možnostem, které nám dává například šroubovák. Ten lze totiž podle Rortyho použít nejen k utažení šroubu, ale taky k otevření plastového obalu, nebo k tomu, abychom se jim poškrábali v uších. A pro Eka je ta první, druhá možnost dostupná, a ta třetí je příkladem nadinterpretace, kterou nelze doporučit. Je nevhodné a nerozumné použít šroubováku k tomu, abychom se jim vrtali v uchu, právě protože je příliš ostrý, také příliš dlouhý na to, aby naší ruce umožnil plnou kontrolu nad správným provedením tak delikátní operace. Něco s vatičkou a kratšího je lepší. Z toho pak Eco dovozuje, že příruční soucno, analogicky k tomu i text učený k interpretaci, nelze použít k jakémukoliv účelu, který by mu vnutila subjektivita uživatele. A to samozřejmě pragmatismus potvrzuje. Správnost užití je daná adekvátností nástroje pro daný účel. Je tam nějaký odpor či rezistence těch materiálních aspektů věcí, to je součást toho, co rozhoduje o náležitém pertinentním použití. A tady je teda ta karikatura Rortyho. A tady jsou potom takový příruční soucna, kde očividně ten designer si jako hrál s tou absurditou kladiva, jehož, jak se tomu řekne, držátko je natolik tenké, že absolutně neumožňuje cokoliv zatlouct. Nebo tady máte takový příklad perfektní žehličky na rozpárání vašeho prádla. Takže. Teď. Tohle nějak souvisí s tím, že nejde jenom o tu věc samotného, ale o to, že ona je korelátem několika možností v závislosti na nějaké sdílené praxi. Tohle je pracovní stůl, jídelní stůl, stůl, kde si budeme pak malovat se synkem, anebo si tam hrát na schovávanou pod ním. A rozhodně, ale ten stůl nelze interpretovat jako jízdní prostředek, na kterým bych mohl dojet ze svého domova na fakultu. Tady jsou nějaké hranice, kvůli nímž může být ten stůl v jejich rámci může být stůl interpretován, používán, poznáván na způsoby, bají takovými, o kterých jeho tvůrce neměl sebe menší pojetí, a nikoliv zcela arbitrárním způsobem. Přitom ta hranice mezi interpretací a nadinterpretací je poměrně tenká a propustná a také společensky sankcionovaná. No, proto naše milé čtyřleté Pako je tenhle ten stůl přikrytý ubrusem nějakým úkrytem, kam si vždycky zaleze s kostkou másla,
za což pak dostane naplácáno. Protože jako je za prvý nemá jíst jenom máslo a za druhý nemá, protože tam není nikdy uklizeno, tak se tam nemá špinit. A dostane naplácáno, protože se odmítá přizpůsobit normám správného užití. U stolu se sedí. A tenhle ten odpor se já prostě jako musím zmařit. Já ho musím, jak to říct, já ho musím zlomit s nemalou dávkou brachiálního násilí. A s tím souvisí další věc, že totiž ty možnosti, které se mi ve světě při mém obcování s ním otevírají, nejsou moje projekce. Odpovídají normám nějaké ustálené společenské praxe. I to, že les je obora, jo, to znamená, kde lze lovit nebo těžit dřevo, to není moje projekce. Stejně jako není moje projekce, že se tam chodí na procházky po víceméně schůdných vyznačených cestách. Nic takového není možné ani myslitelné bez nějaké ustálené a historicky proměnlivé praxe, která má svoje normy. To, že si v krčském lese nemohu zalovit, je dáno stejně tak tím, že nejsem žádný ostrostřelec. Jednak tím, že k tomu nemám patřičné razítko, oprávnění, a že se tam lovit nesmí. A jakož i tím, že už tam není moc co ulovit, protože jsme to v průběhu let vystříleli. No, to, že hora je kamenolom, taky není moje osobní rozhodnutí. Dalším důsledkem, který lze z tohohle dovodit, je historičnost toho, čím je pro náš svět, která opět souvisí s tím proměnlivým charakterem skutečnosti, o kterém mluvil Dewey. Možnosti, z nich si rozumíme a v nich se rozvrhujeme do světa, můžou být různým způsobem převládající v té či oné době. Z toho, co jsem rozváděl jako společný motiv existenciální filozofie a pragmatismu, plyne mimo jiné, že příroda, přírodní věci, ale taky ty naše výtvory a nástroje, nejsou nic jednou provždy daného, jsou složkami historického procesu. Takže věci a krajiny sice vidíme, ale historický proces, který rozhoduje o tom, jak je vidíme, ten je nám skryt. Ten se neodehrává před námi. Ten se odehrává s námi a má ten zvláštní ráz, který lze jen nepřímo a nikdy v úplnosti zpředmětnit. Tu historičnost našeho. A lze na něj pouze zpětně reflektovat, tak abychom uznali, že i naše forma odhalování sousna je dost možná jenom kontingentní, je daná nějakým vývojem, čímž poznání samo se stává reflexivním pohybem, jako u Hegla. Zajímavé je, že tahle historičnost se týká i samotného vnímání věcí, nejenom jejich poznání, ale lze ji konstatovat už na té bazální rovině, jak co vnímáme. Způsob, jak řecký člověk, který vidí na obloze Apollona, bárku slunečného boha, tak jak on vidí hory a řeky, jak se chápe chleba nebo nápoje, tak ten není stejný, jaký my vidíme a jak my verifikujeme své fyzické předměty. I když soudíme, že všichni v jádře žijeme týž předmětní svět. Jsou to stejné hory, stejné řeky. Moje matka, věřící Moravanka, když upadne chleba, tak se mu omluví a pokřižuje ho. Jo, protože ho vidí jako boží dar a ne jako já tady konzumní předmět ze supermarketu. To lze vysvětlit opět pouze ohledem na nějaké stávající normy užití, které určují správné a nesprávné způsoby, jak s věcmi zacházet, jak se co dělá, což je zároveň první moment naší socializace. Já taky tomu synkovi musím vysvětlovat, že kladivem se nemlátí do televize, že elektrické zásuvky se neolizují, že se nejí pod stolem, ale u něj. Zajímavý je, že on taky vidí to, čemu ekologický psycholog Gibson říká affordances tam, kde pro mě žádné nejsou. Tyhle affordances jsou něco jako příležitosti ke konání, tam, kde já žádné nevidím. Já nevidím ten stůl jako možnost schovky. Tak tedy s ohledem na naše spolubytí a jeho normující charakter je možno chápat, že se věci nezjevují pouze jako služby mojí libovůle, ale že jejich svébytnost zahrnuje tenhle ohled na ostatních, kteří spolu se mnou strukturují svět co do praktických významů. A právě to podle mě ještě dalším způsobem, než byl ten, který Dewey zmiňoval, odlišuje pragmatismus od subjektivismu. Tak i ve své interpretaci Robert Brandon zdůrazňuje, že kromě toho rozdělení,
které jsme vyšli u Heideggera jako příruční soucno, Zuhandenzeit a výskytový soucno, Vorhandenzeit, nacházíme u Heideggera jako základnější kategorii bytí Mitsein, spolubytí, a ta rozhoduje o tom, jak se setkáváme s věcmi. To, že každá činnost je standardizovaná společenskou praxejmi normami, které určují sférou myslitelného, je zároveň zdroj naší kategorizace věcí. A tady jsem vám dal nějaký příklady těch pragmatických interpretací, k nímž se možná ještě můžeme někdy vrátit. Hubert Dreyfus je ten nejznámější z těch interpretů. Ten právě zdůrazňuje tu nutnost začlenit teoretického vědění do širšího rámce prakticky orientovaného porozumění, takže knowing how předchází nějakému know that, protože nějak já vím, jak vládnout kladivu, tak mi mimo jiné tak umožňuje v nějakém zpětnitnícím postoji říct, že kladivo je těžké. Pro Rotyho slouží Heidegger jako odrazový můstek pro prosazení pragmatické koncepce poznání, která eliminuje řecké rozlišení mezi kontemplací a jednáním. Říká, tady máte citát z toho českého překladu Filozofie a zrcadla přírody. Podle Marka Okrenta Heidegger zdůrazňuje zejména to, že svět je pro nás prvu celkem manipulovatelnou soucna, ale že ten způsob, jak s ním manipulovat, je dán společenskými normami a v tom vidí teda spřízněnost s pragmatismem. Tak jako i Brandon. Ale tahle ta interpretace, že svět je nám zprvu tím celkem manipulovatel soucna, tu lze asi těžko obhájit, pokud ji aplikujeme na celek Heideggerova díla. A posledně tady zazněla kriticky formulovaná otázka. Ona zazněla v chatu, tak zazněla, byla napsána. A já jsem na ní slíbil odpovědět e-mailem, ale nezaznamenal jsem si jméno tazatele, tak se ji pokusím zodpovědět teď. Jo. A ta otázka byla, jak se dá ta pragmatická interpretace skloubit s Heideggerovými kritickými úvahami o nadvládě technovědy. Autor otázky měl na mysli Heideggerovu kritiku nadvlády metafyziky a metafyziky vědy a techniky, která určuje přírodu jako celek manipulovatelnost soucna. To jsou Heideggerovy spisy zejména z 50. let o bytnosti techniky. A součástí téhle heideggerovské kritiky je i to, že tenhle instrumentálně manipulativní přístup rozštěpuje naši jednotu se světem a zanechává nás beze smyslu pro naši odkázanost na svět. Už se nám to jeví jenom jako neutrální soucno a pro něj je tahle epocha epochou nihilismu. Ale spíše, než jako námitku proti tomu proti tomu způsobu čtení Heideggera, který jsem i já tady se snažil nabídnout, bych to viděl jako rozvinutí pragmatické teze o primátu praxe. I vědotechnika je v tom Heideggerově pozdním smyslu jistým druhem odkrytí soucího, právě jakožto manipulovatelného, plně disponovatelného. A z Heideggerova pohledu je jistě tenhle ten způsob odkrývání úpadkovým, ale neméně rozhodujícím pro to, čím je pro moderního člověka skutečnost. On vůči tomu vymezuje poezii, umění, zejména, ale i malířství, která ponechává věcem být, čím jsou, ale opět tím, že ukazuje jejich zasazenost do kontextu lidské praxe. Heidegger o myšlenku odkrývání pravdy bytí uměleckým dílem ilustruje třeba prostřednictvím interpretace obrazu Ježiš, já tady nemám. Pár bod od holandského malíře Van Gogha, to si můžete vygooglovat. Pár bod, a pair of shoes. A ta základní otázka zní, co zobrazuje ten Van Goghův obraz? Jsou to pouze boty? A heideggerovská interpretace opět rozvíjí síť poukazů, do níž jsou boty začleněny a kterou zjevuje, odhaluje Van Goghův obraz. Namalované boty podle něj zjevují svět vesnické ženy, nějaké selky, její každodenní námahy, osamělost polní cesty, sklání se večerem, takhle on mluví. A ve vesnických botách se podle Heideggera zrcadlí, opět cituju, mlčenlivý jásot země, její tichý dar zrajícího zrna a její neobjasněné odpírání v pustém úhoru zimního pole. Stejně jako starost o jistotu chleba i němou radost nad znovu přestálou bídou. A
I tam, kde Van Gogh nechává boty být čím jsou, činí tak jejich kontextualizací v rámci každodenního zvládání světa, nikoliv jako výskytové soucno. Zároveň je tohle čtení zřejmým symptomem heideggerovské nostalgie. Dříve člověk tvořil jednotu se světem, v němž prodléval jako pastýř bytí. V důsledku převedení celku jsoucnaného kvantifikovatelný, matematizovatelný aspekt se člověk ocitá v pozici toho jediného, kdo je této neutrální matérii v pohybu, sto dát nějaký význam a kdo nad ní vykonává kontrolu. Na rozdíl od té selky, která se musí přizpůsobit střídání ročních období, čelí nepřízni počasí a vůbec a té bídě venkovského života v té odkázanosti na půdu. A je to patrné i v těch přednáškách bytnosti techniky, kde Heidegger pranýřuje redukující charakter technovědy, která umožňuje pojmout i vody Rýna jako zdroj elektrické energie, jako kus použitelného jsoucna. Zde i v tom předchozím příkladu s botami lze číst nějaký stesk a lítost nad ztrátou jedné z podstatných dimenzí našeho bytí. A to ještě nezmiňuji ty šílené konotace, které tahle ta vazba k půdě může mít. Případně ta vazba na Rýn, ke kterému posílá Heidegger svoje studenty, protože to je ten proud, německý proud všech proudů. A víme, co to bylo za pacholka ten Heidegger. Ale já si vystačím úplně jako s neutrální rovinou těch analýz. Jo, něco se nám ukazuje jako něco v závislosti na převládajícím typu sdílené praxe a ta je historicky proměnlivá. No, tak zlato, už jsem o tom mluvil jednou, může být zrovna tak kovem periodické tabulce prvků, zubařským materiálem, platidlem, ornamentem, připomínkou posvátnosti a věčnosti oddělené od profánního světa. Je zde celá pluralita způsobů, kterým se zlato ukazuje jako určité zlato dle praktických důsledků, které jsou nedílnou součástí odkrývání jeho povahy. Takže není potřeba pranýřovat pokleslost stávající životní formy a když říkáme, že jsou zde nějaké historicky převládající způsoby odkrytí soucna a není potřeba jeden z nich stavět nad jiný. Tak jak tohle souvisí s Deweym? Tak ten první společný jmenovatel je jistě nějaká kritika intelektualismu, kterou zdůrazňuje Rorty. Ne teď v tom zrcadle přírody, ale v takovém článku Heidegger Contingency and Pragmatism. Říká, once understanding is de-intellectualized in the way in which both Dewey and Heidegger wanted to de-intellectualize it by viewing the so-called quest for disinterested theoretical truth as a continuation of practice by other means, then most of the standard pragmatist doctrines follow. Tak to první, co vidíme, je, že teda odmítají nějakou intelektualistickou koncepci rozumění, to jsme viděli, intelekt sám je definován jako praktická schopnost, jak umění si poradit, adaptovat svůj postoj k okolnímu světu, regulovat, rektifikovat naše jednání v závislosti na vyvíjející se situaci. A to zejména, protože podle Deweye každý lidský jev, včetně rozumu a rozumění, třeba chápat na základě funkce, kterou hraje při adaptaci organismu na prostředí. To zejména je raný Deweye, jehož naturalismus by jinak byl jistě Heideggerovi cizí. Takhle chápat téměř darwinisticky funkci intelektu. Dále se tady říká, že podle Rortyho, jo, Heidegger i Deweye nabízejí možnost, jak uvažovat o takzvaném hledání nezaujaté teoretické pravdy jako pokračování praxe jinými prostředky. A asi je něco takového možné. Jo, jak pro Heideggera, tak pro Deweyho se prvotní srozumitelnost světa zakládá v praxi, zatímco poznání je odvozeným doplňkem původnějšího pohrouženého zvládání situace. Náš přístup ke světu není v prvé řadě postojem poznávajícího subjektu, toho diváckého. Korelativně k tomu svět pro nás není souborem trojdimenzionálních věcí nadaných neměnými objektivními vlastnostmi. V tomto ohledu lze obou konstatovat jak nějaký primát praxe, tak i odvozenost toho teoretického postoje. A co jsme viděli posledně? Já jsem úplně závěru se snažil říct, že ten Heideggerův přechod od příručního soucna k výskytovému soucnu není teda úplně přesvědčivým podáním toho, kde se rodí a čím je motivován teoretický postoj. Podle Heideggera tam musí být nějaká deficience, nějaká porucha,
A teprve tady tenhle ten deficientní modus obstarávání umožňuje první zjevení nějakého nitrosvětského soucna jako výskytu. My dekontextualizujeme ten jeden stůl, to jedno kladivo z celku, do kterého vždycky zapadá a ve kterém je pro nás téměř neviditelné a vytáhneme z něj jenom to, čím ve skutečnosti jest. Výskytové se odhaluje jakoby pod příručním tam, kde je naše pohroužené zvládání situace narušeno. A to je teda dost málo jako podání, jako vysvětlení zdroje teoretického postoje. A to je hlavně proto, že Heidegger to vlastně nezajímá. Heidegger opravdu nechce řešit ty tradiční epistemologické otázky, jako kde, jak je možné, že věrně zobrazu, že věrně reprezentujeme svět, jak se naše nejlepší teorie vztahují ke skutečnosti. Pro ně jsou tyhle otázky špatně položené a on nechce podat jejich lepší zodpovězení, ale jeho zajímá smysl bytí a vysvětlení toho, jak se existence jakožto bytí ve světě liší od toho, že někde se nachází nějaká věc. Teď u Deweyho je ta proměna praktického zvládání situace v její zkoumání podána mnohem zevrubněji. Prvotní Dewey je velmi blízko darwinistickému pojetí člověka jako bytosti, jehož veškeré mohutnosti je třeba vysvětlovat jako funkce v rámci adaptace na prostředí. A to ještě počkat. Tady. To jsme četli minule. Jo? Poznání je funkce, jimž vlastním a legitimním předmětem je takový vztah organismu k okolí, v němž je dosaženo co nejširšího a co nejúčinnějšího fungování. Poznání tak má být hodnoceno na základě stejných kritérií, jakým jsou posuzována jakákoliv jiná praktické činnosti. Podle toho, nakolik je správné vzhledem ke svým cílům, hospodárné, efektivní, to byla ona kritéria. A to je možná poněkud splošťující argumentace. Nivelizuje všechny formy toho, co děláme, na jeden univerzální model pro všechny. Nakolik slouží adaptaci organismu na okolí. O 30 let později, když Dewey, tady jsme v roce 1908, v tom Does Reality Possess Practical Character, tady je to Logic Theory of Inquiry 1938, tak o 30 let později nahrazuje Dewey ten jednorozměrný obrázek poněkud diferenciovanějším výkladem, ze kterého je patrné, v čem tkví specifičnost lidského poznání. Nadále přitom hájí kontinuitu mezi nižšími funkcemi bezprostřední reakcí na okolí a vyšší funkcemi nějakého skutečně už kognitivního zpracování toho, co nás obklopuje. Vraťme se ještě jednou k tomu, co Dewey pokládá za nejdůležitější pro vnímání a pro naše bezprostřední reakce na okolí. Na organické úrovni Dewey mluví o cyklu mezi otevřenou a uzavřenou fází. Náš organismus je orientován tak, aby byl citlivý k jistým, ne však všem stimulacím. A tak já můžu odlišit signál od pouhého šumu, tak já jsem obzvlášť citlivý pro některé aspekty okolí. Takže ten stimulus není něco, co mě prostě uhodí, ale já právě ho konstituji jako stimulus způsobem, kterým jsem orientován do světa. Zároveň je ovšem pravda, že náhlá změna prostředí je pobídkou k vyhledávání smyslu toho, co se děje. Je podmínkou ke zjištění, jak toto ovlivňuje moje zvládání té situace a uspokojení toho, že vím, co to je, je návratem do nějakého vztahu rovnováhy, nějakého ekvilibria. Tam, kde dochází k disproporci mezi mým očekáváním a tím, co takto zjišťuji, zároveň dochází k nějakému emocionálnímu vzruchu, který jako má i své trvání. A to se nám bude hodit příště, až budeme mluvit o emocích. Mě teď zajímá, jak se tohleto opakuje a proměňuje na úrovni poznání, které Dewey redefinuje jako zkoumání. Poznání pro něj je zkoumání. To je základní věc od Dewey. On definuje zkoumání následovně.
Tady to máte anglicky, já to zkusím nějak přeložit. Jo, to zkoumání nebo bádání je kontrolovanou a řízenou proměnou neurčité situace do situace natolik určité ve svých distinkcích a vztazích, že se prvky té původní situace stanou součástí nějakého sjednoceného celku. I tady je tedy nějaká původně neurčitá situace, to by odpovídalo té otevřené fázi v tom našem vnímání. A neurčitá situace je ta, kde naše činnost není vedena zcela neomylně žádnou z našich původních dispozic. No, i přesvědčení jsou nějaké dispozice chování. Nebo kdy naše činnost je vedena do různých směrů a my nevíme, který z nich je ten zhodný. A uzavřená fáze, ta by odpovídala tomu, že ta situace už je určitá, už determinovaná, taková, nad níž máme při svém činění pevnou kontrolu. Aby si naše činnost zasloužila jméno opravdového bádání a ne jenom nějaké živočišné reakce na podnět, tak musí být splněno několik podmínek. To už je jako víc, než co jsme měli v tom prvním článku krátkým Does Reality Possess Practical Character. První z těch podmínek je, že ta neurčitá situace musí být proměněna v problém. Ta nedeterminovaná situace musí být artikulována v řeči jako problematická. Tuhle fázi bádání on nazývá ustanovením problému, institution of the problem. No, tou další, jako s tímhle související podmínkou, je použití jazyka. To navrhované řešení je zkoumáno s ohledem na to, co implikuje, co z něj plyne. A Dewey přitom zdůrazňuje, že v téhle fázi zkoumání jsou naše ideje formovány na symbolické rovině a pro něj to znamená, že nemají okamžitý existenciální dopad. My promýšlíme, dřív než jednáme, jaké důsledky plynou z toho, že by tahle idea byla pravdivá. No, myslí tím, že během bádání nejednáme bezprostředně v souladu s našimi myšlenkami a návrhy, které v sobě nesou. No, se zdržujeme toho, že každé přesvědčení je jistým pravidlem pro jednání, se zdržujeme další jednání a spíš rozvíjíme, co prakticky plyne. Mám ještě chviličku, takže bych mohl... Proč mi nefunguje? Takže bych mohl zkusit tady něco ještě vám to ilustrovat. On tam má takový strašně divný příklad s vracením dluhu u soudu. Já jsem vymyslel vlastní příklad. S automobilovou nehodou. No, tady máte tři auta, takhle se jezdí jedním směrem, takhle se druhý jiným směrem. A abych to nějak přiblížil, tak jedno bude auto Čapkovo, druhý Kolmanovo, další Švecovo. A teď řekněme, že prostě je to nějaká příjezdová cesta na letní univerzitu na parkoviště. Najednou tady jako Kolmanovo velké auto zastavilo a Švec teda zpomaluje. Jenže Kolman jako mává rukou a říká, jeď dál, tak Švec prostě tady jako předjede Kolmana a narazí do Čapkova auta, který jako jede druhým směrem. A teď Švec samozřejmě říká, že on nenese zodpovědnost za tuhle tu nehodu, že z jeho pojistky se oprava Čapkova auta platit nebude a je zahájeno nějaké zkoumání. Švec se vymlouvá na to, že tady Kolman mával okýnkem, jako kdybych měl jet, a že tohleto je teda jako ta skutečná příčina té nehody. Kolman si právem poukazuje na to, že takovéhle mávání není jako příčinou toho pohybu Švecova auta, bylo prostě máváním, které si Švec vyložil chybně a vyložil si ho jako jeď, zatímco on jenom jako ukazoval, nemusíte se o mě bát, já jsem v pohodě. A rozhodně jako měl ten řidič Ash měl dávat pozor na to, co jede v protisměru. Tak bude zahájeno nějaké řízení, nějaké bádání, nějaké zkoumání toho, co tahle ta situace znamená. Musí se nějak artikulovat v řeči, musí se mluvit o zodpovědnostech, a musí se interpretovat znaky během. Tohle to je nějak důležité. Já jsem... Jo, teď byste se měli vidět ten PowerPoint. Tohle to jako kdo je zodpovědný, je takový příklad, který vidíme i v dějinách vědy.
Když Descartes nově formuloval problém hoření, které redefinoval ne právě jako nějakou transubstancializaci alchymistickou, ale jako obyčejnou rekompozici částí hmoty. Něco se rozděluje a něco se spojuje. Tak se otevřel nový prostor pro bádání, které ale bylo dlouhou dobu. Jo, skoro, jsem to formuloval tenhle problém, tak 1620 a těsně před francouzskou revolucí ho uspokojivě z našeho pohledu řeší Lavoisier. Tak to máme minimálně 150 let. Spíš, jo. A spíš 160. A teď, dlouhou dobu to bylo trápením ducha, mluvilo se o flogistonu, jako o tom hořítku, které teda v některých těch látkách se uvolňuje a tak dále. A teprve Lavoisier správně vysvětluje hoření jako uvolňování částí uhlíku a jejich vazby na atomy kyslíku, tedy jako oxidaci svého druhu. A jako dokázal izolovat ten kyslík jako ten, který je zodpovědný za hoření i případnými pokusy. A v tomhle pohledu jako podal nějaké řešení ohledně té zodpovědnosti a ta situace na nějakou dobu přestala být situací pochybnou. Tady tohle je velmi pěkný citát úplně ze začátku té Deweyho logiky, který to vystihuje. If inquiry begins in doubt, it terminates in the institution of conditions which remove need for doubt. The latter state of affairs may be designated by the words belief and knowledge. For reason that I shall state later, I prefer the words warranted assertability. K tomu se ještě někdy vrátíme. Jo, tohle, co to je ta warranted assertability, zajímá nás teď to, že zkoumání začíná pochybností a končí relativně uzavřenou fází, v níž jsme pochybnost odstranili, což znamená, že jsme něco poznali, disponujeme přesvědčení, které nás spolehlivě vede, umožňuje nám předpovídat, co by mělo nastat. Švec zaplatí Čapkovi opravu. A konec bádání tak představuje formulace soudu, který stanoví, jak jednat určitým způsobem, aby byla vyřešena pochybná situace, z níž zkoumání vzešlo. To warranted assertability, o tom řeknu už jenom dvě slova, to warrant tady znamená právě nějaké to oprávnění evidence, nějaký ten předložený důkaz, na jehož základě bylo možno něco tvrdit. Vede se přitom spor kompetencí o to, zda je nějaký důkaz přípustný, zda se lze například spolehnout na svědectví dalekohledu při sporu o dokonalost nebo naopak zvrásněnost nebeských těles a tak dále. A něco tvrdit pak znamená uzavřít to bádání formulací soudu, které umožní determinovat tu situaci a dále podle ní jednat, anticipovat, co nastane. Tak, úplné zhrnutí. Co je teda zkoumání v tom Deweyho smyslu? Přesvědčení, to už jsme možná kápakovali, jsou vodítka pro jednání, definují se tedy svou funkcí a nikoliv nějakou schopností reprezentace, nakolik myšlenka či přesvědčení přispívá k řešení problematické situace, v tom také tkví její podstata a síla. Racionalita je vždy situovanou racionalitou, když je jednající konfrontován s pochybnostmi nebo nejasnostmi, opírá se o své stávající přesvědčení, o stávající postupy sdílené praxe a neví, které z těch svých přesvědčení má revidovat. Nemůže odmítnout všechny naráz. Dále je zkoumání činností, jejíž orientace je dána problémem, z nějž vzešlo. Jak problém, tak i zkoumání jsou zase nějak historicky situovány, zahrnují určité aktéry se jejich návrhy a se jejich sporem o kompetence. To je ten Descartes nebo Galileo oproti těm dobově autoritativnějším představitelům vědy. A dále z toho plyne odmítnutí dichotomie faktů a hodnot, o tom budeme mluvit taky někdy příště. Normy a hodnoty se přitom mohou stát zrovna tak předmětem debat a sporů jako samotné fakty. A co je tedy relevantním předmětem zkoumání, není jako předem rozhodnuto. I to je spor, o který se vedou konkrétní diskuze, kam je třeba napřít prostředky na českou vědu třeba. Dále by z toho měl být patrný význam důsledků. Je nutno zaměřit se na důsledky plynoucí z aplikace pojmů na skutečnost, tak jak diktuje pragmatická maxima, kterou teď probereme na semináři.
Stejně tak hrají důsledky hlavní roli při veřejném rozhodování, kde je tou otázkou, jaké důsledky plynou z ustanovení nějakého zákona či nařízení pro všechny, když se to týká. A konečně ten falibilismus, o kterém mluvil v první části Vojtěch Kolman. Každá teorie má status hypotézy, jejíž platnost podléhá možnosti budoucího vyvrácení. I tehdy, když jako uzavřeme, jsme v nějaké té dočasně klidné fázi zkoumání, tak ta trvá jenom, než se objeví nové pochybnosti. A to, co je pro Deweyho nejcharakterističtější v rámci těch ostatních pragmatismů, je, že na podobném falibilistickém principu je postavena jeho teorie demokratické vlády. Jo? Totiž, že nepředpokládá, že občané spolehlivě vybírají tu nejlepší vládu. Stačí, pokud špatnou vládu při volbách mění. Předpokladem je, že činnosti vlády se sledují, že si je pamatují a další podmínky, které Dewey rozvádí. A tímhle s tím náznakem, jak se Dewey snaží implementovat i do politické etické sféry tyhle ty svoje epistemologické závěry, tomu se budeme věnovat někdy příště a tím já dneska končím. Děkuju. Tak jsem to nějak stihl. Abychom měli čas na chvilku diskuze. Tak, já nevím, jestli je otázka, jestli budeme diskutovat teď nebo až po přestávce, ale můžeme samozřejmě diskutovat i teď, protože můžeme udělat přestávku pak delší, nebo to není zase problém. Možná i další přestávka je milejší, že jo, takže vlastně možná to, tak možná diskutujeme. Já jsem, no, jako vane, ne, to nic. Jenom, že ten příklad je divný, že Čapek neumí řídit, že to mi přijde, že to jako tam není. Já bych se možná zeptal, jestliže bychom se měli vrátit k tomu Hegelovu pojetí té nutnosti měření pokroku imanentně, poukazuje tedy Hegel na to, že cílem cesty je tedy cesta samotná? No tak to je nějaká moje taková buddhistická nebo pokus o nějaký jako čtení, jo, to samozřejmě tam nic takového Hegel neříká zrovna, ale jako cesta je cíl, ale jako samozřejmě se to nabízí, že jo, protože tak ono to není jako, rozumíte, tak ono jiný řešení moc není, jo, prostě pokud si řeknu, že všechny transcendentní řešení, to znamená jako řešení v zásvětí, a zásvětí už je Hegelův termín, jako jo, a pokud zásvětí jsou prostě stejně iluzorní, protože já to zásvětí si zase jako jenom, to jsou zase moje prostě představy, tak jako buď to najdu tady, no anebo vůbec, jako jo, takže jako já mám dvě možnosti, jako buď jít dál, anebo se prostě jako to, že jo, škrtit. Takže buď řešení jako je tady, nebo není vůbec, tam nic jiného jako, prostě nic jiného nedává smysl, že jo. Nebo můžu čekat, že jo, no, tak to, jako je to, to je to samé, co tady, že jo. Ale tak to je diskuze k tomu, co jsem říkal já, no, ale tak jako, no to souvisí s tím, co říkal doktor Švec, no, tak jako, já jsem, ne, že bych nebyl soustředěný, ale ono tam těch témat bylo více, mě teď jsem něco chtěl říct, se mi vypadly ty, tak možná ještě něco zkuste. A nebo to můžete si nechat rozložit do příště, ale vás to napadne třeba zase při nějaký souvislosti s tím výkladem, protože my se pořád točíme kolem podobných témat, byť jako z různých, že jo, z různých žánrů. Ale tak třeba to jako, ty sociální koncepty významu všechny vlastně skončí tím, že jako, jo, ono to je, to, co tam říká Peirce o té skepsi, jo, jako to je přesně ono, jako, že on říká, je metoda, která jako je protiskeptická, vlastně ty autoritativní a tak dále, to je chyba. Ale zpochybňovat všechno je podobně hloupej jako je podobně hloupý problém. A pokud nemusíte zpochybňovat všechno, no tak máte něco. Jo? Jako to je prostě už jako nějaký východisko pro další ten. Takže vidíte, že ono to k tomu všemu jako vlastně konverguje. Jo? A Wittgenstein říká to samý, že jo? On to se taky předvádí ve filozofických zkoumání před tím místem, který jsem uváděl, nějakou formu skepse, jestli se jako můžu vědět, co ostatní
si myslí pod slovama, který se naučili před mým dozorem. Jo? Učím něco dítě říkat a může asi být vědomý toho, že ono se naučilo to, co já jsem ho chtěl jako naučit, jako jenom, protože to, co ono předvádí, je nějaká dočasná evidence. Že? No a prostě ta odpověď je, no tak jako v té míře, ve které je nějaký prostě konsenzus, jo, a když konsenzus nebude, tak ne. A je možný, že všichni jenom teďka máme dojem, že si rozumíme, ale ve skutečnosti se nám to jako zdá, zjistíme, že to tak je, no tak pak se rozprchneme a bude konec. No. Tam není jako, no není žádná záruka, že tady budeme fungovat dál i po covidu, že jo. Ale jako to je prostě... To je další takový důležitý antikartezianský motiv pragmatismu, že já mohu učinit kteroukoliv část svých přesvědčení právě předmětem pochyb a dokonce je v tomhle ohledu suspendovat, ale nikdy je nemůžu suspendovat úplně všechny zároveň. To už by se mi jako vůbec nic neukazovalo. A to takhle... To je, ale jako to je jeden z těch logických problémů, jo? Že jako pochybňovat jde o všem, ale ne najednou. Jo, to je jako to, co vždycky vám jako řeknou. Jo? Prostě jako, vy můžete jako cokoliv můžete zpochybnit. Každý slovo můžete změnit. Jako můžeme říkat třeba teďka slovu stůl nějak. Jo? Ale jako kdyby jsme změnili významy všech slov, tak jednak je vůbec otázka, jak to uděláme, protože když budu lidem říkat, vám přátelé, pojďte se, mám návrh, jo, změníme všechna slova. A teďka problém je, že oni prostě už musí nějak bazálně rozumět tomu, co jim říkám, jinak nepřijdou, že jo, tak jo, jako, takže to je ta námitka, že jo, v určitý Descartově skepsi je, takže on všechno spochybňuje, ale má, jako, já předpokládám, že mu rozumíme, jo, tak to už je prostě jako, to už si mohl nechat, jo, takže jakoby v tomhle ohledu to je, jako, zase tady vidíte, že ten odkaz je imanentní, jo, jako to není, že bych nemohl prostě, jako si mohl být něčím absolutně jistý, ale ten celek je jako stabilní, jak to jde. A jako ne víc, než jako je to možné. Ale všechny ty koncepty, že jo, tento si někdy řekneme, takovej ten příměr známý prostě o tom farmáři a jeho krávě Daisy, jako jakási variace na Platónovo definici poznání jako pravdivého zdůvodněného přesvědčení, je zase tady tahleta sociální, je zase tady ta sociální jako bobrat, jo? Že jako, ne, tak jako jo, jo, jako, vy ten příklad asi neznáte, tak zatím vám ho nebudu, budete napjatý, můžeme si to říct na tom semináři, co ten farmář s tou krávou dělal, nebylo to nic prostě proti zákonu nebo tak, ale pořád je tam nějaká, jako nějaký podezření na nějaký čachry a my musíme říct, no jo, jo, ale jako v té míře, ve které to podezření bude vždycky. Tak. Takže hejte, já myslím, že dejme si prostě nějakou pauzu do 11.05. Jo. Ondřej je snad připravený s referátem, když tak v tom v Moodlu máte handout, který Ondřej poslal, Tkačišin, a sejdeme se v 11.05. Jo. Teď nevím, jestli vás nemůžu dát všechny do čekárny, ale taky zajímavý. No, to je jedno, zatím nic neřešte, kdybyste byli v čekárně, jak se nedivte.